Thank you.
Volkswagenem Golf s tou posádkou, které se dařilo nejlépe, a to jednak celkově, jednak v rámci druhé etapy a v rámci té první etapy, koukneme se do výsledku. Františku, jako vítěz, máte čest, řekl pár slov k soutěži, jak se závodilo, jak se pravidelně jelo. Karle, v Pačejově jsem říkal, že nám to nějak jako tam nešlo nebo to, ale tady to bylo krásný. Tyhle těžké podmínky a to, jako nám se to líbí, to klouzání a tak dále. A celkem se nic nesypalo, akorát jsem couval popelnicím, tak ty dveře tam trošku to myšleno obrazně. Takže dobrý, fakt dobrý, hezky. Já to rozhodně nečekal, že tohle dobře dopadne, no. Je to tady, tak zaplat pán bude. Teď přivítáme další úz, který závodil v rally pravidelnosti.